proč to dneska nevyšlo? Protože jsme špatně začali, pokračovali jsme v tom špatném výkonu, ve špatném bruslení a nedůrazu až do druhé třetiny a začali jsme hrát teprve až v třetí třetině. Bylo to i třeba umocněné tím, že Vítkovice jsou teď v laufu a je to takový nepříjemný soupeř? Je hodně bruslivé, jsou nepříjemný, napadají rychle, pro nás, pro obránce je to těžký, nemáme chvilku času na tu rozehrávku, takže v tom jsou jako nepříjemný, je vidět, že se jim daří a jako těžko se s nimi hraje. No. Pro vás je to vlastně teď druhá porážka za sebou? Dva góly, jako z dvou zápasů, co jsme dali, tak je málo, v tom Brně jsme hráli docela dobře, dneska opravdu to dvě třetiny nebylo dobrý. A jeden gól doma, prostě nedáváme góly, no. Málo se tlačíme do brány a nejsme důrazný, vymýšlíme kličky spíš, než bychom to měli vystřelit a důrazněji do brány. Dneska jaký to bylo pro obránce, protože vlastně chyběly tři nejproduktivnější beci, tak jaká byla ta vaše dnešní úloha vlastně těch zbylých kluků, protože vlastně najednou, když chybějí tři beci, tak je to velký zásah. No, tak hlavně chyběly tři nejlepší, že jo. Takže jsou to chybí beci, kteří jsou tvořiví. A jako myslím si, že jsme to zvládli, že tam nebyly úplně takový závary, mohlo to být samozřejmě lepší. Karel Kubát s Daniel Servikem jsou tvořiví hodně, jako chyběli dost. A Tomáš Pavelka, který rozváží jako útok, když je na ledě, chyběli, ale myslím si, že to nebylo až tak špatný. Je to třeba právě o tom, že jak chyběli ofenzivní, jak ty říkáš, zakládání útoku, že možná proto jste navíc přijel takovýhle soupeř, který dobře brání teď. Že to pak se to víc výrazní, když se sejdou takovýhle dvě věci najednou? My jsme hodně zůstávali za bránou, tam jsme vyčkávali, až se najdou naši útočníci. Chtělo to prostě jenom se hybnout ramenama a prostě rychle vybruslit a podpořit ty útočníky, dát jim to třeba až okolo naší modrý a malinko je podpořit v tom útoku, ale my jsme prostě čekali a jenom jsme vyloženě dávali nějaké nahrávky u nás pásmu a to je prostě málo. A je to třeba o tom, že najednou se nedá jakoby předělat, když třeba, já nevím, možná jste dostali nějaký jiný úkoly než obvykle, třeba vzhledem k tomu, že tři ofenzivní chyběly, že i vy defenzivní třeba jste dostali víc ofenzivních úkolů, ale oni to máš si víc v krvi třeba než vy. No tak určitě, když budete srovnávat třeba mě a Karla Kubáta, tak to je jasný, že jsme úplně z jiného těsta. Ale já bych neřekl, že jsme dostali nějaký úplně jiný úkoly, než co máme normálně. Ta sestava v obráncích se prostě udělala pro ten zápas. Kvůli těm klukům, co chyběli, a museli jsme se prostě k tomu postavit tak, jak to je, a prostě pokusit se vyhrát, no a bohužel to se nepovedlo. Jak se budou vracet teda do sestavy, jak vidíte ty absence, co máte zprávy? Nevím. Co s váma můžou udělat dvě porážky v řadě, protože to je pro vás nezvyklý? No je to nezvyklý, no hlavně to tlačení do brány a neustupovat třeba, když soupeř se rozjíždí útok, tak neustupovat a hlavně jako musíme se z toho dostat, jako já bych neřekl, že to je nějaká krize, jsme dvakrát prohráli, jsou to dvě porážky s dobrýma mužstvama, hold ta druhá nás mrzí, že byla doma, bylo to ke konci roku, ale jako nemůžeme z toho zase dělat nějakou aféru.